Vítejte na mém YouTubeovém kanále. V sérii těchto videí si ukážeme přestavbu této dodávky na obytný vůz. Sehnal jsem dodávku Mercedes Sprinter typ 316 CDI s obsahem motoru 2,2 litru. Na dodávce si zároveň ukážeme, jak si může člověk své pomocí opravit různé karosářské poškození. V tomhle videu si ukážeme výrobu dělící příčky. Tuhle starou dáme pryč a budeme vyrábět dělící příčku, která bude mít průchod. V levé části mám v plánu udělat posuvné dveře, poháněné elektromotorem. Mám v plánu k tomu využít elektromotor třeba ze starého auta, ze stahovačky na boční okýnka, využít k tomu třeba pojezd a různou elektroinstalaci také z osobního vozu. Pojďme se přesunout na dílnu. Na výrobu dělící příčky jsem koupil ohýbaný profil typu L o rozměrech 30x30 mm a síle materiálu 2 mm. Na vystuženou část příčky jekl o rozměrech 30x20 mm a síle materiálu 3 mm a ve finále bude přivařen na dělící příčku plech o síle 1 mm.
Mám tu připravenou první část příčky. Jako dorazovou gumu pro posuvné dveře jsem použil staré těsnění od bočních dveří a připravil jsem držák pro jednotku ovládání posuvu dveří. Jedná se o jednotku z BMW E46. Do podlahy jsem vybrousil drážku pro kolejnici, v které budou uloženy posuvné dveře. Na výrobu kolejnice jsem použil jekl o rozměrech 35x35 mm. Teď už nezbývá nic jiného, než vyrobit stejný díl na druhé straně. Pro výrobu svazků elektroinstalace jsem použil kabeláž ze zadních dveří BMW E46. Tu jsem napojil do konektorů komfortní jednotky. Při práci celkem pomohla dobrá dostupnost schémat zapojení pro dodatečnou montáž elektrického stahování oken pro tento typ vozu. Ze zadních dveří pravé strany jsem použil i zvedák okénka. Hotový svazek zapojuji do komfortní jednotky s označením GM5.
Při lakování jsem jako podkladovou barvu použil černou s přidáním hrubé stříbrné. Po zalakování bezbarvým lakem jsem podklad zbrousil pod vodou s mirglem o zrnitosti 2000. Poté jsem nastříkal červenou barvu a zalakoval 5 vrstvami bezbarvého laku. Po uschnutí jsem lak zbrousil opět pod vodou a rozleštil, abych odstranil prach napadaný do laku. Na stranu příčky z kabiny jsem nalepil samolepící potahový koberec šedé barvy a připravil jednoduchý držák televize, který jsem z dosedací plochy na lakovanou část příčky polepil také potahovým kobercem. Část elektroinstalace od příčky k napájení jsem navedl pod řidičovo sedačku k pojistkám. Napájení pro elektromotor a komfortní jednotku jsem napojil do levé části pojistkovnice s trvalým přívodem 12 V. A poslední třetí kabel pro spuštění jednotky jsem napojil do pravé části pojistkovnice, ve které je napětí až při zapnutí klíčku, aby nedocházelo při delším stání ke ztrátě napětí baterie. Máme tady finále první části přestavby. Posuvné dveře jsou uloženy celkem v 11 ložiskách o vnějším průměru 2,2 cm a vnitřním 8 mm. Na spodní straně jsem použil pojezd na bránu z železářství o rozměrech 30 mm a závitem M8. Pokud se vám video líbilo a chcete vidět víc z této přestavby, klikněte na odběr. Videa budu vydávat pravidelně. Pokud byste chtěli nějakou část detailněji, napište to do komentářů. Na viděnou u příštího videa.